Celý rovnica, rovnaj barovnica, lepne peště, lepne žádé hrbělica. Celý rovnica, rovnaj barovnica, lepne peště, lepne žádé hrbělica. Jednou z nejstarších tradic otevřených sklepů se mohou pochlubit hrušečtí vinaři. Letos je návštěvníkům totiž otevřeli už po 15. 20 vinařů první červencovou sobotu nabízela jen ta nejlepší vína, nechyběla ani cymbálová muzika a kyvadlová doprava koňskými povozy. Letos počítám, že bude tak kolem 500, 550 až 600 lidí jako každý rok. Pořádáme, jsme jako jedni z nejstarších, který pořádáme. Teprve po nás začaly Bílovice, Moravská, takže jsme jedni z nejstarších, který to pořádáme. A je pořád ta stejná skupina, která otevírá po celou dobu. Každý vinař otevře, ať je to ten malovinař nebo ty velkovinaři, tak každý vinař rád otevře ten svůj sklípek a poklubí se vínem, které má ve svém hospodářství. Ke stávajícím vinařům se neustále připojují mladí a někteří ze starších naopak odcházejí, a tak se návštěvníci každoročně mohou těšit zhruba na 20 otevřených sklepů. Zde si mohou vybrat z pestré škály vín. Naše otevřené sklepy jsou takové domácí, jako rodinné, je tady taková příjemná atmosféra. Myslím si, že těch lidí je tak akorát, takže když přijde někdo do sklepa, tak určitě dlouho nečeká na pohárek, každého hnedka se snažíme obsloužit a podat mu dostatek informací o víně, případně nějaké lehké občerstvení ve formě třeba chleba se škvárkami nebo něco takového. Věnuji se vinařství od svých 12 let, ale plné otěže vinařství jsem převzal ve svých 25 letech po svém otci, který to přebíral po svém dědovi. A v dnešní době jsem hlavním technologem našeho vinařství. Zaměřuji se hlavně na bílé vína a vína suší, i když v našem repertoáru se dají najít vína i nějaké sladší, nějaké rarity. V našem sklípku mohu ochutnat asi 5 druhů bílých, jedno rosé, pak 2 červené vína plus frizanté. Většinou to máme položené jako v suchých vínech. A o jaké je největší zájem, které je nejrychleji pryč? Většinou preferují všichni suché víno, takže chtějí Riesling Grinsky, Riesling Vašský. S účastí návštěvníků jsou pořadatelé více než spokojeni. Za ta léta se mnoho z nich naučilo jezdit pravidelně, ovšem organizátoři nepodceňují ani sílu propagace. Co se týče třeba účasti zájmu návštěvníků, zvyšuje se to? Určitě se to zvyšuje, hlavně vůli propagací, protože děláme předprodej vstupenek na internetu a všechno, takže hodnotím tu asi velmi kladně. Hodně se nám vrací stálí zákazníci, což nás těší, protože to je důkaz toho, že to děláme dobře a že se k nám vrací. A samozřejmě tím, že to řeknou ostatním, tak přibývají postupně další návštěvníci. Takovou největší mekou v podstatě tady máme návštěvníky z Plzně, kde se to na Plzeňsku asi hodně rozkřiklo, takže máme tady hodně zastoupení návštěvníků z Plzeňského kraje.